Já vás vítám v dalším tutoriálu pro Vegas. Na požádání vám ukážu takzvanou animaci Typewriter u písma, to znamená, že se nám ten text bude jako kdyby psát stylem na klávesnici, zhruba něco jako takhle, jak si můžete všimnout, jo, takový klasický klávesnicový psaní. Upozorňuji, že na takovýchhle věci Vegas moc není, nebo není na to uspůsobený, specializovaný na tyhle věci, je naopak právě After Effects, kde to máte jednak daleko rychlejš, daleko efektivněji, jsou tam větší možnosti. Sice tady má Vegas už od nějaký verze, tady ten Protype Titler, což je nějaký, oni to považují za nějaký profesionální titulkovač. Já jsem ho ještě ani jednou nepoužil. Jak říkám, já tyhle animace kolem textu nebo prostě celkově na tohle používám After Effects výhradně. I když už jsou dneska pro Vegas k dostání nějaký pluginy, který umí už nějaký pokročilejší věci s textem, dneska není problém už ve Vegas udělat 3D text, což bylo asi donedávna celkem nemyslitelný. Ale jako takovej samotný Vegas bez žádných pluginů tady takovýhle věci neumí. Ale jde to úplně jednoduše vytvořit pomocí nějakých klíčových snímků tady v tom editoru textu. Takže já vám ukážu, jak se toho dá docílit, takže já si tady to smažu a vytvořím si přes pravý tlačítko ve videostopě nový text. Teď, co si tady určitě nastavte, je velikost, abyste viděli. Nemusíte vůbec, teďka tam nic ani nepište, ten váš text, nechte tady tohle. Nastavte si, pokud nastavíte font, tak si myslím, že to v tuto chvíli bude úplně jedno, protože jakmile tady dáme animate, tak to jednak stejně smažem a jednak se ten font vrátí zpátky na ten defaultní Arial. Takže my když to teďka smažeme, takže delete a popojedeme kousek dopředu. Upozorňuji, že jakmile se tady zvolili možnost animate, nebo tohle to je myslím, že až od verze 10, a pak to pokračuje i v 11, tam se ještě pokud chcete animovat, tak musíte dát takovou tu 5 u toho parametru vždycky. Tak myslím, že v 9 to časová osa tam už byla normálně odkrytá. Ve Vegas 10 tady to teda musíte zvolit tu možnost animate, že chcete animovat. Jakmile zvolíte možnost animate a s něčím tady pohnete, nebo dejme tomu, že se posuneme tady kousek dopředu a s něčím tady pohneme tady s tím umístěním toho textu, třeba změna barvy, tady to trakování, nějaký další efekty, tak to už se všechno tady zapamatuje do toho klíčového snímku a bude se to všechno teda odehrávat v nějakým pohybu, v nějaký změně. Takže já vám ukážu, co to způsobuje, nebo jaký tady budou nevýhody. Takže my si teďka teda posuneme kousek dopředu, vrátíme se do toho editoru, vidíte, že tady máme zase, že se nám vrátily ty parametry, takže napíšeme první písmeno toho vašeho textu, v mém případě to, vidíte, vrátil se mi i font, takže klikneme si na ten klíčový snímek a upravíme tady zpátky ten font. Já doufám, že už to bude v pohodě a musíte změnit třeba font, změníme velikost a pak font. Pojedeme zase kousek dopředu, klikneme sem a píšeme další písmeno. Vidíte, že zase tentokrát nám alespoň ta velikost zůstala, ale změnil se nám font, takže zase musíme. Kliknete na klíčový snímek, změníte font, pojedeme zase kousek dopředu, klikneme do toho editoru, zase změníme ten font tady. Vidíte, je to prostě takový pracný, zdlouhavý. Když jsem ten tutoriál dělal poprvé, tak se mi podařilo, že jsem mi ten font neměnil, nevím, dělá si to, co chce, nebo tomu nerozumím. Nevím, jak tady musím kombinovat to nastavení, nebo nějaký ty postupy, proč se to vždycky takhle všechno vrátí do toho původního stavu těch fontů. Takže napíšeme další písmeno, klikneme na ten klíčový snímek,
vybereme si ten font, jo, takže pro každý takhle písmeno musíte změnit ten font, což je teda hodně zdlouhavá práce. Takže takhle další změníme font, alespoň, že ta velikost toho textu nám zůstává, takže tady jo. On snad byl i vybraný, pokud jsem se teďka nemýlil. Ne, nebyl. Tak, zase Amprior dopředu. Tak, Amprior dopředu, další písmeno. Ne, na ten. Tak, jo, máme tady Amprior dopředu. Ečko. Zase ten font. Tak a poslední písmeno. To musím ještě napsat, tak. R. A zase změníme ten font. Tak. Tady vidíte, tohle už je vlastně ta výsledná animace. Když si to přehrajeme, tak to bude určitě hodně pomalý. Vidíte, což je celkem takový ne moc reálný, záleží na vás, jak to chcete mít rychlý, takže pokusíme se ty klíčové snímky zhruba nějak srazit k sobě, abych to viděl zhruba tak, že nalepíme takhle úplně k sobě. Jak jsem říkal, záleží na vás, jak to chcete mít rychlý, tu animaci. Takže zhruba takhle od oka. Tak, takhle je přirazíme k sobě, čímž se nám to všechno urychlí. Tak, takhle. A poslední. Podíváme se zase na náhled. Tohle už je daleko lepší. Zase pokud by se to chtěli ještě rychlejší, tak si tu časovou osu takhle roztáhnete, zase to můžete srazit víc k sobě. No, takže tohle to je ten efekt. Jak jsem říkal, když tady už jste zvolili tu možnost Animate, tak můžeme klidně třeba se vrátit sem. A teďka tady s tím pohneme a vidíte, že už se mi tady vytvořil zase ten klíčový snímek. Jo. Takže tady zhruba od téhle doby, od tohohle klíčového snímku se nám tady bude vykonávat nějaký pohyb. Jo. Vždycky ten klíčový snímek si zapamatuje to, co jste nějakým způsobem změnili. Takže to je asi všechno k tomuhle efektu. Jak jsem říkal, je to takový nic moc, je to zdlouhavá práce. Je to taková piplačka v tom Vegasu. Je lepší fakt tyhle věci dělat v After Effects. Takže doufám, že to k něčemu bylo, že jsem splnil ten požadavek, to přání, a u dalšího tutoriálu čau.